Krásný den, přátelé! Já vás chci pozdravit v tomhle předvánočním čase a chci vám všem, kdo jste v této skupině nebo mě sledujete na sociálních sítích, dát dneska dárek. Tím dárkem je zároveň takový můj splněný sen roku 2020 a je to katalog plážovníků. Hned vám řeknu, o co jde. Komunita okolo projektu Podnikání z pláže existuje už od roku 2015. A kdykoliv já ve svém životě něco řeším, ať už to jsou otázky okolo dětí, mateřství, zdraví, osobního rozvoje, cestování, podnikání nebo dalších témat, tak vždycky vím, kde hledat odpovědi. Já ty odpovědi vždycky nacházím u někoho z plážovníků, lidí, kteří prošli za uplynulé roky mými kurzy podnikání z pláže. A já už jsem pár let přemýšlela, jak tuhle studnici zkušeností a znalostí a vědění zprostředkovat celé komunitě okolo podnikání z pláže. A letos se to konečně stalo vznikl projekt plážovníci.cz. Je to katalog, do kterého se mohou zaregistrovat lidé, kteří prošli kurzy podnikání z pláže a dneska sdílejí svoje znalosti, zkušenosti z nejrůznějších oborů, ať už na svých webových stránkách, formou blogů, formou videí, vysílání, webinářů, nejrůznějších digitálních produktů, jako jsou e-booky, online kurzy, online kluby, meditace, videolekce, online workshopy a další a další digitální produkty. Takže najděte si i vy svého plážovníka, experta, jehož digitální produkty vám mohou pomoci v řešení otázek, výzev, problémů nebo životních situacích, ve kterých potřebujete nějakou radu nebo pomoc nebo třeba jenom inspiraci. Mně se za poslední dva týdny podařilo zmobilizovat několik set pokročilých plážovníků z plážových středních a výšek. A mám obrovskou radost, protože už několik stovek z nich v katalogu v tuto chvíli najdete na www.plážovnici.cz. No a do budoucna mám v plánu pozývat tam i další plážovníky a garantovat místo v katalogu všem, kdo úspěšně dokončí základní kurz. My do projektu nebo do katalogu schvalujeme pouze ty plážovníky a ty projekty, které jsou opravdu postavené na sdílení hodnotného obsahu zdarma, skrze blog, skrze digitální produkty, tak jak to učím v kurzu podnikání z pláže, takže podmínkou je minimálně šest článků na blogu, alespoň jeden digitální produkt. A tohle z toho už opravdu mnoho lidí splňuje, takže už v tuhle chvíli najdete v katalogu prvních několik stovek, stovek plážovníků a já věřím, že v dalších měsících a letech budou přibývat do katalogu a že si zvyknete, kdykoliv budete ve svém životě potřebovat nějakou radu, inspiraci nebo pomoc, tak zabrousit do katalogu plážovníků a najít si svého online experta a plážovníka. A já jsem z toho fakt nadšená. Fakt nadšená a věřím, že z toho stejně nadšení budete i vy. Krtně mi napište do komentářů, jak se vám to líbí, jestli uh, tam už teď třeba nacházíte nějakého plážovníka pro sebe. Já věřím, že tenhle dárek bude přínosem všem z vás, kdo projekt Podnikání z pláže sledujete, kdo jste i těm, kdo jste skrze něj už třeba vybudovali svoje online podnikání a pomáháte skrze svoje znalosti a zkušenosti v nejrůznějších oborech a tématech. A já chci tu vaši práci ocenit a zviditelnit, Právě i skrze tento katalog. Takže to je vše, co jsem vám v tomto krátkém videu vánočním chtěla dneska říct. Mějte se krásně, užívejte si krásný vánoční čas ve vší spokojenosti. A já se vám určitě do konce roku ještě ozvu, protože kromě katalogu plážovníků tohle to samozřejmě není jediný dárek. Vy, kdo mě už sledujete více let, tak víte, že na skonku roku a na začátku roku nového pro vás chystám i zhodnocení celého roku a novoroční webinář, jak si splnit v roce 2021 svůj sen. Takže i na to se můžete v následujících dvou, třech týdnech těšit. Proteď vám přeju krásné vánoce a krásný čas a žijte příběh, který chcete vyprávět.